10 let závodního létání, 10 let čekání na okamžik, kdy Petr Matoušek vystoupí na samotný vrchol. Vždycky se to motalo někde kolem těch 2., 3. až 9. míst. Vrchol přišel až loni, ale bylo tomu třeba podřídit všechno, včetně přípravy s dietoložkou. Podařilo se mi schodit 14 kg. A vlastně už v průběhu té diety člověk přemýšlí nad těma závodama, který ho čekají. Velkou neznámou bylo nové křídlo, které Petr Matoušek pro sezónu dostal. Velice dobré, ale zatím netestované. Tak jsem odjel do Makedonie si ho vyzkoušet nad jezero v nestandardních letových režimech a to vás zase posílí v psychice. To je prostě něco, čemu musíte začít věřit a začnete věřit. Absolutní vrchol, který může sportovec ve svém oboru dosáhnout. Být mistrem světa, nejlepší ze všech kluků, kteří o něčem podobném od malička sní. Jsem typ člověka, který potřebuje srovnávat a závodit a to mě strašně baví. Závodit, plnit úkoly v tom vzduchu. To je ten důvod asi, proč to dělám teď. Letadla Petra Matouška fascinovala už od dětství, s tatínkem začínal s modely, nejprve s upoutanými, pak přišly rádiem řízené. Jednoho krásného dne, kdy jdeme na letiště s modýlkama si poletovat, tak se tam objevil pán s padákem, s tříkolkou a začalo mě to zajímat. A to byl ten zlom, kdy jsem začal na padáku, motorovým padáku lítat. Petr Matoušek vystoupal na samotný vrchol, užil si pocity vítězů, kdy vzhůru stoupá za tónu hymny Česká vlajka. Chvílema člověk začne zpívat hymnu, chvilkama sleduje kamarády ze stupínku, má strašnou radost, obrovskou radost a prostě to jsou takový pocity štěstí, který jen tak člověk nezažije.